Krásný dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové. Chtěla bych vás srdečně přivítat v tomto malebném kostele na adventním koncertě žestového kvintetu dechové hudby Křídlovanka pod vedením Michala Chmelaře. Začíná první neděli adventní, která je zároveň počátkem církevního roku. Končí vigílí, tedy předvečerem hodu Božího vánočního, tedy štědrým dnem. Co by byly Vánoce bez vánočních kolet? Nejznámějším skladatelem těchto kolet je Adam Václav Michna z Otradovic. A ten také napsal několik cyklů chvalospěvů. Vy si jeden z těch tří nejznámějších můžete poslechnout právě nyní. A bude to Lotna Česká. Thank you.
pánové, přišla chvíle, kdy se s vámi musíme rozloučit. Moc vám děkujeme, že jste si udělali chvilku času, že jste přišli sem do toho krásného malebného kostela a děkujeme, že jste si s námi takto příjemně adventně zarozumali. Přejeme vám krásné prožití Vánoc a celého následujícího roku. Přejeme vám to nejdůležitější, co v životě máme, a to je zdraví. Přejeme vám zároveň pohodu a klid duše v celém novém roce a krásné prožití vánočních svátků. Děkujeme také za pozvání. Poděkování patří obci z Braslavice a speciálně panu starostovi, panu Havlovicovi. Doufám, že je tu mezi námi. Děkujeme. Chtěla bych také moc poděkovat místní farnosti a panu faráři Tomšíčkovi, který nás tu tak krásně přivítal. Končí se s vámi a krásný nový rok vám přeje žistěvé kvinteto dechové hudby Křídlovanky pod vedením Michala Chmelaře. Martina Dostáva. Učíme písní do dětských snů od Miroslava Polstánka.